Dobré odpoledne z našeho speciálního studia Wimbledon. Sklepou se ruce, nohy, koordinace je najednou problém a u těch hodně těsných zápasů, kde je to 6-5, řeknu, kde se to láme, je tam jeden setball nebo matchball, potom může být vlastně opačně breakball, je to hrozně rychle možno ten zápas potom otočit, protože ta druhá se může dostat do problému. Takže určitě hlava, udržet se absolutně soustředěný a nepřipustit si, že by člověk mohl zahrát trošku volnějc, aby to pro jistotu dopadlo tak, jak by chtěl. Musí tam být ta agresivita a to chtít si to uhrát. Nenechat to, jak to ten druhej odehraje za mě. To je největší jakoby slabina třeba těch, který nedokážou dotáhnout ten turnaj třeba do vítězního konce, kde si to moc připustějí. Zkrátka ty důležité balony vyhrávají ti lepší hráči, protože to nenechají psychicky na soupeři, ale zahrají ano, to sami. Ty psychicky nejsilnější jsou schopni si ten zápas dohrát sami, to znamená vyhrát. Nenechat to na tom druhým, jestli on si to prohraje. Ale samozřejmě existuje kategorie, která se nazývá v tenisovém tréninku mentální trénink, ale otázkou je, jestli se dá skutečně něco takového naučit. Jistě se dá, řeknu, zdokonalovat nebo pracovat na tom, pokud má člověk s tou psychikou problémy, umět to do jisté míry zvládat. Ale pokud má někdo od narození daný to, že je nervózní, má v těchto těch momentech, řeknu, zvýšený problém toho, že se klepe a ta nervozita tam je, tak těžko se dá nějakým tréninkem to úplně odstranit. Říkám, dá se to dostat do určitý míry pod kontrolu, ale ty velký šampioni, vítězi Grand Slamů, ať už to jsou ženský nebo chlapi, tak většinou tohle už mají a jdou v podstatě za tím vítězstvím a nedojde u nich takovému strachu, že by to nedokončili. Ta víra sama v sebe je taková, že oni to zvládnou. Jsme viděli krásný případ toho vyhoření psychického u Safinové, která si v podstatě na výnos v semifinále uhrála jednu jedinou hru. Ta to nezvládla psychicky ten zápas. Asi hodně rychle se dostala do tlaku, hodně začala prohrávat a jedno s druhým je světová jednička. Čeká se od ní, že minimálně to bude vyrovnaný zápas, ne-li, že by měla dojít ještě dál nebo vyhrát. Ona sama by ten Grand Slam moc chtěla vyhrát. Byla ve finále, nedotáhla to, ať už loni nebo letos, ne ve Wimbledonu, ale v Grand Slamu. A všem bych chtěla dokázat, že je zaslouženě světová jednička a ještě na tom Grand Slamu to dotáhnout. O to víc ten tlak jakoby sama na sebe zvětšuje a zatím ho nedokázala ustát. Uvidíme. Řekněte mi, překvapilo vás dneska něco na tom finále, něco, co jste třeba nečekala, nebo co jste čekala a nepřišlo to? Spíš bych řekla taková ta rychlost v tom druhém setu, kde přece jenom je pravda, že Serena zrychlila hru, ale Venus jakoby už rychleji začala odcházet. Čekala bych, že ještě víc, řeknu, udrží takový ten pořád na dohled v tom druhém setu a potom už vlastně ta Serena jasně dominovala na tom kurtě. Takže trošičku ještě díl hrát vyrovnaně. Na druhou stranu je to otázka i právě už o čem jsme mluvili, jsou to sestry, ta psychika tam hraje trošičku zase jinou roli. Já jsem si tady dělal poznámky, v čem všem byla Serena lepší, když tak mě opravte. Na servisu, agresivnější, velmi silná na forehandu a lépe se hýbala. Ano, v podstatě to, co jsme tady říkali, pokryla perfektně ten kurt, pohybovala se skvěle a byla agresivnější ve všech úderech, což bylo vidět nejvíc v tom tiebreaku. A pak už to jenom pokračovalo. Tam se v podstatě dostala jakoby psychicky, řeknu, nahoru. Tam byl vidět ten rozdíl, kdy ona si začínala ještě víc a víc věřit a tam už najednou nebyl prostor pro Venus, jak to změnit. V podstatě Venus nenašla žádnou protizbrání, nic, s čím by mohla Serině ublížit. Nenašla odpověď, protože z těch výměn ona hrála rychle zpátky, ale Serena vždycky našla možnost, jak ten balon buď ukončit, nebo donutit Venus k chybě. Takže tak se těžko hledá řešení, co s tím zápasem.
Tam je samozřejmě další faktor, ta tráva, to jsme se ještě nezmínili, jak moc je to odlišné hrát na trávě a třeba na tom rychlém povrchu. Samozřejmě je to rychlejší odskoky jinak, ale to není jediná věc, která na té trávě je jiná. Tráva je úplně jiný povrch, specifická a hraje se na ní v podstatě 3 týdny v roce. To znamená, nikdo není schopen na ní trénovat a připravovat se nějakou dlouhou dobu. Je to o co největší adaptaci, rychlý adaptaci na ten daný povrch, na pohyb na něj. Je to náročnější vlastně na stehna, na kolena, na ten postoj, aby člověk se udržel neustále v pohybu a uměl rychle změnit směr toho pohybu. To znamená špičky a malý kroky na tom kurtě, plus neustále chodit do balonu a snažit se ten balon ukončit, protože z výměny je nebezpečí, že ta druhá zahraje rychlej balon. Na té trávě přeci jenom, i když ji časem zpomalujou, snaží se, aby bylo co nejhratelnější pro všechny, tak ujíždí, odskoky jsou nižší, ty balony ujíždějí, pokud jsou z rotací, ujíždějí do strany. To znamená, zvětšuje se úhel, který musí ta hráčka pokrejt a míň času má zpátky na tu druhou stranu. A pokud je tam hráčka, která si dokáže pomoct takovým servisem, jako mají obě William sestry, tak v podstatě není co řešit pro tu další třetí, která s nima by chtěla hrát. Proč najednou ta česká škola schází mezi těmi nejlepšími, třeba na tom Wimbledonu? U kluků tam byly tuším 2 a oba 2 neprošli přes první kolo. Tam je taky důležitý, v jakém věku v podstatě ty hráči jdou hrát tu juniorku. Já si myslím, že ta juniorka je výborná příprava zahrát si ten Grand Slam, ale myslím si, že bychom se třeba měli bavit o juniorech ve věku 15-16 let, který to použijou jako takovej mezikrok v tom pokračování dál do té dospělé kategorie. Hrát třeba v 18 letech juniorku už mi připadá trošičku zbytečný, protože v tu dobu, pokud už ten hráč je skutečně dobrý a dostal by se do toho pole pro dospělí, tak by měl hrát i dospělí. To znamená, v 15, v 16 super zkušenost, pokud je ten hráč nebo ta hráčka tak talentovaná a je schopná v tomto věku třeba i vyhrát, tak je to skvělý a je to dobrý takovej krok i pro to okolí, aby viděli, že ten hráč na to má a ta perspektiva je dobrá. Samozřejmě pak je potřeba zvládnout ten přechod z toho juniorského věku do toho dospělého věku. Což je ten zlom. Což je samozřejmě ten zlom. Já jsem přesvědčená, že čím dřív se to zvládne, nenechávat to až do těch 18 let a hrát vlastně ten juniorský tenis do toho maxima věku, ale naopak v podstatě snažit se někde v těch 17 už se dostat spíš do toho dospělého a hrát i dospělý. Možná ještě u kluků třeba je to o něco později, takže ještě v 17, když to může hrát, ale v 18 už mi to připadá navíc. Co se týče naší účasti v juniorském Wimbledonu. Hledám tu nástupkyni, dejme tomu Jany Novotné a někoho, kdo by zamíchal. Vy jste byla sama ve čtvrtfinále Wimbledonu. Vidíte nějakou nástupkyni za sebe? Já zatím ani ne. Tak co se týče téhleté kategorie, tak zatím nikdo, řeknu, se neprofiluje nebo neviděla jsem, že by byla tak výrazná, řeknu, postava, že už by třeba u ní bylo vidět, že už by to bylo mezi tou juniorskou kategorií a tou dospělou a přitom ještě nebyla, řeknu, na hranici věku tohodle toho, to znamená někde 18, že by byla mladší nebo byl mladší. Je to zřejmě otázka celého systému, přístupu, samozřejmě i jednotlivců, mít ten talent, najít ten talent, který k tomu bude mít předpoklady. Mít podmínky, ale správně rozvíjet. Deniso, já moc krát poděkuju za vaši návštěvu. Bylo to velmi podnětné. Děkuju, bylo to milé. Vám samozřejmě děkuju za pozornost a s konstatováním, že po 6 letech vyhrála svůj 3. wimbledonský titul Serena Williamsová. Máme první vrchol letošního Wimbledonu za sebou. Se s vámi loučím.